Konec lidi, Mike Godwin je tady poslední ze série videí sluchátek Asus ROG. Aktuálně poslední. Krásně to nasvětluje pekelná červená. ROG Delta. Super. RGB. LED prosvětlení. Takže nastavení s Asus softwarem. Jdu na Asus.com, stáhnu si ROG Delta, drivers a tools, můžu si nastavit barvy, pulzování, dokonce živou barevnou hudbu, takže k muzice nebo ke hře, prostě mě to pulzuje. Je to efekt na stream, super. Zvuk tady, wow, prostorový zvuk, dobře nastavitelný, všecko si nastavím v jejich software. Bomba, úplně přesně na citlivost pro sebe. Levý ucho víc hluchý, nahulím ho. Pravý ucho víc hluchý, nahulím ho. Posunu to, předělám to. Nastavím si barvy, nastavím si všecko přesně podle sebe. A mikrofon v tomhle případě je fenomenální, fantastický, neuvěřitelný. Já to jdu připojit. Lup. Přehodíme se. Nastavení. A jsme tam. Fantastický zvuk. Nastavení. Přesně tak, jak já chci. Neuvěřitelně prostě boží. Jo, efekty aura, všecko. Důha, stroboskop, bum, jdem, pulzující, staticky. Ideálně pecka, hudba, pojď mi. Takže pustím Spotify, no copyright a sakra. Jedeme. Jo? A samozřejmě, že nejedeme, protože nemám nastavený výstup. Haha! A jedeme. Je to závislý na volume. Mazec. Slumím. Ubydou mi světelné efekty. Zesilím. Šupa. Vy to neslyšíte, no copyright music, ale aj tak, pro jistotu. A navíc stereo mikrofon, neuvěřitelný šupec. Pecka, ten mikrofon je fenomenální. A jede to božsky. Pauza, OK, zůstaneme na tomto mikrofonu. Mně se ten mikrofon strašně líbí, strašně mě baví. A je fakt dobrý. Je fakt dobré, je povedený. Ty sluchátka celkově jsou povedený. Dobrá konstrukce, furt prostě takový ten správný nářez, zase, jo, veliký, obrovsky roztáhnutelný. Takže pecka, já si to musím kontrolovat, jo, na monitoru, proto se koukám mimo kameru. Nosím tunely, malý, 4 mm, v každém uchu dva, nevadí mě to, neprudí mě to, a co je úplně super, poslední věc je tady, jsem na USB-Cčku, takže můžu připojit k mobilu. Fajn. Pojďme se podívat, jak to vypadá, když připojím k mobilu, takže já jdu zase přepojit mikrofon. A to má dneska takový komplikovaný, jo. OK. Vlastnosti přehodíme na sluchátko s mikrofonem. Jsme tady na mikrofonu. Píchnu to k mobilu, USB-C. Lup. A svítím. Což mi přijde trošku plytvání energií, ale zase v obráceně, pozor. Sice svítím, ale můžu ten efekt na sluchátkách vypnout. Takže nejenom Aura Sync, ale i přímo takhle na sluchátkách. Spotify, pojďme. Náhodné přehrávání. Mazec. Toto je fantazie. Vypneme podsvícení. To je fantazie. Myšák Miki se hlásí do služby. To je fantazie. Dynamický zvuk. Úplně neskutečně boží. Parádní, příjemný zvuk. Který je o něčem. Který mě baví. Který... Pojďme to pauznout, který mi dává radost. Mikrofon to samý. Tyhle ty sluchátka jsou mega boží.
prostorový zvuk ve hře, fenomenální vykreslení zvuku ve hře, vykreslení v hudbě. Ty sluchátka mě strašně baví, navíc nastavení vlastních hudebních vlastností, to znamená ekvalizování zvuku, všecko, prostě pecka, bomba, mazec, sekec a blázinec. Ty sluchátka jsou fantastický, ty sluchátka jsou úplně mega boží, ty mě bavily nejvíc celé série, ty mě bavily absolutně totálně, strašně moc. A trošku si rozsvítíme, já tady nejsem úplně po tmě. Tyhle ty sluchátka jsou jediný z celé té řady, který doporučím. OK, odnímací mikrofon, takže takhle zdu a pařím muziku. Můžu to mít jako handsfreečko, jo, s mikrofonem to můžu používat stejně jako handsfreečko u kompu, nudit se nebudu, u kompu mi dávají fenomenální, parádní, boží zvuk. Já nevím co všechno. Tyhle ty sluchátka, na to ty doporučím. Zase, neřeším technický data, technický specifikace, řeším to, že ty sluchátka mě bavily. Když jsem s těma hrál, když jsem s těma streamoval, ty sluchátka mě bavily tak moc, že jsem potom prohledával web a hledal jsem od Asusu ještě vyšší řadu, normálně natvrdo 7 jedničky. Jo, tady je ten zvuk prostorový fenomenálně udělaný, krásně ho vnímám. Funguje báječně. Celkově mám z nich absolutně, ale absolutně totálně nejlepší pocit. Jsem s nima strašně spokojený. Tohle jsou sluchátka, u kterých jsem rád, že mi je zapůjčili na test. Nemusím to mít zaplacený, nic. Celý tenhle ten kanál mám pro zábavu. Jo? Jsem rád, že mi něco takovéhohle prošlo rukama. Obrovská inspirace, protože jak víte, já hraju na SteelSeriesech, nebo obecně používám SteelSeriesy. Tady tohle fenomenálně udělaný. Jediné, co já bych tomuhle potřeboval pro sebe, za sebe, je bezdrát. Chtěl bych, aby byly bezdrátový. Pak by to byla natuty moje další volba v rámci bezdrátových sluchátek. Je to pecka. To fantazie, je to něco neuvěřitelného prostě. Toto mě pobavilo se vším všudy. Čistý, dobrý, vykreslený, plný zvuk, pocit, fakt, využití potenciálu sluchátek. Mikrofon, fantazie, co se týká zvuku. Co víc chci? Nic, nic víc nechci. Já bych chtěl jenom bezdrát, ať prostě si nemusím hlídat, že pokaždý se zvedám od kompu, protože já pracuju s počítačem, dejme tomu 10 hodin, 12 hodin denně. Jo? A tím pádem jako ten bezdrát pro mě má jistý smysl. Každopádně jedna věc ještě důležitá, ani jedny z těch sluchátek, ani jedny z ROG, ať už Delta, Delta Core nebo Go, Strix Go, nejsou schopny sedět na krku. Tyhle ty sluchátka, když vám sedí na krku, tak se vás pokoušejí udávit. To prostě... Tady není způsob, jak je posadit, bez toho, že bych si buď to tlačil na krkavice, nebo se pokoušel nějak udusit. Jo? Samozřejmě styl myšák Mickey funguje vždycky, paráda, ale s těma drátama takhle sedět nechceš. To je jediná nevýhoda, dost to stahuje na krku. Chtělo by to zamyslet se nad tím na Asusech, jak ty sluchátka takhle položit pohodlně, bez toho, že bych měl pocit, že se mě snaží uškrtit. Toto prostě není ono, jo. Chci si sluchátka odložit, mít je takhle pohodlně, bez toho, že bych neměl nepříjemný pocit, že se mě odkrvuje mozek a že, jo, se cítím strašně nekomfortně. Tady bych strašně ocenil, obrovsky bych tady ocenil, obrovsky moc, kdybych prostě fakt ty sluchny mohl zhodit, něco dělat. Nechci je dávat na stůl. Já prostě nechci strkat na stůl, nechci je mít takhle na palici. Protože myšák Mickey sice jako vede, je to dobrý, je to OK, ale ten kábel mě tady zavazí. U bezdrátu se to ještě dá, a taky jste se mě smáli na streamech, že vypadám fakt jak myšák Mickey. Každopádně toto je největší nevýhoda všech těchto těch ROG sluchátek. Bum. Nedám si jednak. Mimochodem, když jsme u toho, zatáhnu tady mikrofon. Jak to mám tady? To je přesně ono, jsem v pohodě, jo. Ať už dám takhle, takhle, tak prostě jsem v klidu. Mě to netlačí na ten krek a nemám pocit, že z toho umřu. Jo, tak je to tím, že ty sluchátka už mám dost vytahaný, dost vychozený. Myšák Mickey styl taky, ale je to bez drát a já tady nemám problém prostě s tím, že by mě něco zavazelo. Jo, ale prostě jsem v pohodě. Takhle jsem v pohodě, netlačí mě to a vidíte to sami, že ten krek má mnohem volnější. Jo.
Tady by to prostě chtělo zabrat ve stylu... Jo, teď je to ono. Roztáhnuje a jsem happy. Jo, roztáhnuje a nemám problém, takže... No a pak je dám na hlavu. Ne, to není ono prostě, není to pohodlný. Takže to je jediný, co bych těm sluchátkům doopravdy vytknul. Pojďme zapracovat na něčem, co z nich udělá pohodlný sluchátka na komfortní nošení bez poslechu. Protože hele, pro lidi, kteří pracují s počítačem, tedy ty sluchátka mají u sebe deal a pracují s ním a pracují se zvukem a podobně, je to strašně důležitá vlastnost. A je to klíčová vlastnost ke koupení sluchátek. To vám řekne spousta hráčů, to vám řekne spousta profíků, kteří prostě ty sluchátka mají pravidelně na hlavě, potom i na krku. Jo? Jediná výtka, to je ovšem jedna jediná výtka. Zbytek, ty sluchátka mě baví a jsou z nich nejlepší. Takže ROG Delta, dámy a pánové, samozřejmě výměna náušníků, kožený náušník, potažmo látkovej náušník, můžu si vybrat. Tvarování dobrý. Seděli mě absolutně nejlíp na hlavě. Dokonce mě seděli na hlavě líp než Delta Core, i když mám pocit, že mají úplně stejný tvar. Tak mě byli příjemnější. Nevím, jestli je to tím, že ten náušník je ještě malinko nepoznatelně větší. Zkoušel jsem ty náušníky mezi sebou prohodit. Delty a Delta Core mě na sebe neseděli. Možná jsem jenom nešika. Ale vzájemně mě prostě nešli mezi sebou zakombinovat. Já mám pocit, že tohle je kousilnek ještě větší. Celý kouzlo. Nemám, co bych tomu víc dodal. Aktuálně zase docela dlouhý video, delší než jsem chtěl. Lidi, díky za koukání, pokud máte nějaké dotazy, ptejte se. Pokud se vám video líbilo, poprosím odebírat, lajkovat, sdílet, zazvonit na zvoneček, budu to strašně moc rád. A poslední věc, tady to fakt řeknu, užívejte si život, rozmazlujte se. Pokud vám nebude vadit zrovna ostrým krkem teda, jo? Rozmazlujte se a buďte v pohodě. Zatím, čau. We'll be right back.